To se moc nepovedlo. Ale tady ta zahrada se povedla mnohem víc. Já jsem Ervin Voller, jsme v Čerčanech a chci vám ukázat byt, který právě teď na prodej. Na zahradě se dá hrát třeba fotbal, gol. Rostou tu jabka, třešně, maliny, je tu hezké hřiště pro děti s pískem, je tu posezení pro dospělé u ohně a také se tu dá skvěle zaparkovat. Byt má 60 metrů čtverečních a je připravený k rekonstrukci, kterou si můžete udělat podle svýho, což je podle mě super. U makartový jádro můžete zbourat a předělat si ho. Teďko se o dům stará výborně. Znamená to, že dům má novou střechu, novou fasádu a zateplení, nová okna i nové dveře. A má v pořádku i peníze. A super je i otvírací brána, za kterou si můžete pohodlně zaparkovat auto. Zmrzlinu mají dobrou. A stejně tak dobrá je i doprava do centra Prahy. Vlakem tam jste za 35 minut. A nebo autem za 5 minut na dálnici. Takže já se sám loučím, neváhejte a zavolejte.